Střelecká poloha v kleče je velmi stabilní a proto je dobré ji umět. Sedněte si na patu zadní nohy a koleno vytrčte směrem 45 stupňů od směru palby. Střílím tedy tam. Druhá noha celou plochou nohy spočívá na zemi a koleno je ohnuté tak, aby holeň byla v pravém úhlu k zemi. Na přední koleno si opřu loket levé ruky a do dlaně položím pušku. Pušku oběma rukama přitáhnu směrem k rameni, zamířím